Jak by mělo vládní hnutí ANO reagovat na statisícové demonstrace na letné? Sejdou se se zástupci milionu chvilek pro demokracii a souhlasí se stanovením čtyř čar, které chce milion chvilek sledovat? Předseda poslanecké sněmovny místo předseda hnutí ANO Radek Vondráček je dnešním hostem v Interview Plus. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Pane předsedo, jak bude hnutí Ano reagovat na to, že se v sobotu na letné sešlo po druhé během tohoto roku už více než čtvrt milionu lidí, kteří demonstrovali proti premiérovi Andrej Babišovi? Já nepředpokládám, že jako hnutí Ano bychom ještě připravovali další reakci. Vyjádřil se pan premiér, vyjadřovali se jednotliví představitelé a myslím si, že v tuto chvíli je to dostačující. Neměl by to... se premiér s těmi zástupci sejít? Pan premiér už opakovaně řekl, že vzhledem k formě, kterou ty demonstrace mají, že respektuje právo každého protestovat, vyjadřovat se v rámci občanské společnosti. Já také říkám, svoboda slova je základ svobody samé, bez ní by to nešlo. To znamená, pod tu, jestli to vycházet tady z těchto základních tezí, tak je to známka naopak vyspělé demokracie v České republice, že každý si může vyjádřit svůj názor jakýmkoliv způsobem. Druhá věc je ta forma, kdy já říkám, že ta strana v podstatě formu o dialog, zájem o dialog nemá. Nemá. Už několikrát jsem to zaregistroval, teď opět vydává ultimátum. Ultimátum je z latiny, ultimus znamená poslední. Já myslím, že i v osobním životě, když se s někým chcete bavit, tak mu nedáváte i ultimáta. Ale já bych, to, já bych to, doma určitě nedoporučoval. Že toto ultimátum stanovili právě proto, že premiér Andrej Babiš s nimi odmítá dialog, že se s nimi odmítá setkat. Zmínili například, že minulý pátek ani premiér, ani nikdo z hnutí ano nechtěl přijít do diskuze v české televizi se zástupci milionu chvilek. Není to chyba? Je to věc, která už nějakou chvilku trvá, která je daná a myslím si, že to není Andrej Babiš, který by a priori nechtěl s někým vést dialog. Ale já s mým chvílem nechtěl no, vést dialog. No, podívejte se, ale Chce? tyhle ty výzvy, jaké jsme dělali my, když jsme byli děti na hřišti, tak co, srabe, pojď udělej to. Jestli nejsi srab, tak se s náma potkáš. Já si myslím si, že to k premiérovi snad no, ani nepatří. Počkejte, pane předseda, je tady a, to je, Združení, a to je jenom špička ledovce, které pane redaktore. já jsem, demonstruje. Já proti jsem premiérovi jednou... a po druhé se na letné sešlo více než čtvrt milionu lidí, což už je určitá masa občanů, kteří mají nějaký názor. A jsou reprezentováni zástupci Milionu Chvilek pro demokracii, kteří chtějí po premiérovi odpovědi na své otázky. Proč mi nás... pan premiér Co? nedá? Pan premiér ty odpovědi na ty, na ty otázky průběžně dává po celou dobu, co vykonává svoji funkci, funkci. To mi neříkejte. Já myslím, že kolem střetu zájmů už se vyjádřil několikrát, stoprocentně dodržel vše, co mu zákon dodržuje, ukládá. A stejně jsou pokládány nové požadavky, stále se opakující, které jsou na svíc dopředu nesplnitelné, v podstatě, když se nad tím člověk zamyslí, anebo jsou ryze personálního typu a to já musím odmítnout. To, vás... to už nejsou politické požadavky. V podstatě chtějí svrhnout vládu, protože máme zkušenost, že z vlády pana Sobotky, kdy se vyjadřovali ústavní právníci, že, ačkoliv byli opačný názor, tedy, ale převažující názor je, že demise premiéra znamená automaticky konec celé vlády, takže tahle skupina chce svrhnout nebo nějakým způsobem eh, od, odvolat, jak použít to správné slovo, legitimně ustanovenou vládu České republiky Pardon, na základě to není úplně na základě na základě tady, že mají problém vlád. s osobou premiéra Andreje Babiše, ale že když, respektují když by odstoupil respektují to odstoupil pan Babiš, tak končí celá vláda. Ano, to, ale to se prezident může jmenovat nového premiéra a stávající vláda se stejnými ministry na stávajícím půdorysu může fungovat dál, pokud bude politická schoda, pokud jí jmenuje premiér. To si myslím, Pardon, prezident. To si myslím, že i prezident jasně deklaroval, že to neudělá. Já si myslím, že Česká republika nejvíc získává a nejvíc pozitiv čerpá z toho, že v podstatě už 6 let je zde určitá vládní stabilita, která dřív nebyla. Dřív se zkrátka ty vlády měnily rychle, ty většiny byly těsné, vedlo to k úplně jiným problémům, které už si dneska asi milion chvilek pro demokracii nepamatuje protože jinak by nepřicházeli s těmi požadavky na změnu volebního zákona. Ale milion chvilek mluví o tom, že respektují to, že hnutí ano vyhrálo volby a Mikuláš Minář ve 20 minutách radiožurnálu řekl, cituji, pane Babiši, rezignujte a ať vznikne nová vláda klidně na stejném půdorysu, dominantní slovo tam zase bude mít hnutí ano a neříkejte mi, že ve vaší straně, kde je 78 poslanců a nevím kolik dalších členů, se nenejde vůbec nikdo schopný vést vládu. Jestli to tak není, tak je to teda trošku tristní stav. Konec citace. Nemá pravdu? Zase trošku manipuluje to mění. Ano, hnutí, ano, vyhrálo volby. Potud ta věta je pravdivá. Což a nikdo o těch, dnes pochybní. A o té o chvíle, že to zase osobní, ryze, personální požadavky jsou dva, jsou na paní ministrí Benešovou. To si myslím, že je to nejslabší místo vůbec Cel, celých jejich požadavků, protože Marie Benešová ukazuje, že je velmi dobrou ministrní spravedlnosti, nelze ji nic vyčíst. Pracuje předkládá zákony zohledně připomínky skupiny Greco a všech profesních skupin. Já jsem úplně, ne, jsem velmi spokojen s prací, tak jak ji předvádí. Ne, žádné, z těch, těch potenciálních obav se nenaplnili a aspoň tady by milion chvílek mohli mít určitou sebereflexi, ale prosím, oni nemůžou, k tomu dialogu. Proč tedy nechcete vést dialog s lidmi, kteří proti vám demonstrují? Nebylo by to velkorysé od vládního hnutí nebo od premiéra? Uh, tak primárně je ta otázka určitě na premiéra. Já vám řeknu jednu svoji osobní zkušenost. A vy byste se s nimi sešel? Já vám řeknu svoji jednu osobní zkušenost. Já se na to nedívám, na ty demonstrace. Jednou nějakou zhodou okolností jsem něco rozkliknul a viděl jsem jeden stream. A zrovna to byla ta demonstrace, kde byla ta šibenice. Zrovna to byla demonstrace, kde tam ti sami lidé říkali, že pan premiér neváhá a neštítí se unášet vlastní děti do ciziny. Nic z toho se nepotvrdilo. Ale nulová sebereflexe. Ale nebyla nějaká kdyby, šibenice, pane Ne, představu? na, letné, na těch předchozích. To jsou pořád stejní lidé, ti organizátoři, to jsou pořád stejní řečníci. Dobře, ale to se dá To zodpovědnost za to, co tam kdo přenese Ale za transparentnost. Ale já vám, nějakou já vám znovu říkám, no tak ano, to bychom mohli tady dlouho hovořit o různých transparentech, ale aspoň nějaká zásadní, základní sebereflexe, kdyby aspoň uznali, že Maria Benešová prokázala svoje kvality a že nedává vůbec žádnou příčinu k tomu, aby nadále se o ní diskutovalo, že byla řádně zvolenou a že dobrou ministrní, byl by to vstřícný krok k nějakému dialogu. Místo toho máme další ultimáta. Máme ultimátum, že Andrej Babiš se musí zbavit Agrofertu. Co to je zbavit? Čili já jen jako právník to tomu, slovo... K tomu, se dostaneme, to k tomu se dostaneme, pardon, čili jinými slovy, nikdo z vedení hnutí, ano, se, se zástupci milionu chvilek nechce sejít. To to Nebo fíli, neplánuje sejít. To, to chvíli o ničem takovém, nevím. Myslím si, že... Vy třeba zásadním ne. způsobem já já jako předseda poslanecké sněmovny, jako zvolený poslanec, já považuji za součást svojí práce, že se potkávám se svými kolegy, poslanci i z jiných politických stran, že se potkávám s jiných politickými stranami. Se že, občanské společnosti. Že, že, že reprezentuji svoji zemi. V zahraniční setkávám se s představiteli jiných států. Vykonávám si svoji práci v rámci poslanecké sněmovny. O tom, s kým se pak nadále mám stýkat, už také rozhoduju já sám a říkám: Mně není sympatický ten politický styl. Mně se to prostě nelíbí, já to považuji. Kdybych nebyl diplomat, řekl bych, že jsou to až vidělecké praktiky. Radek Vondráček, předseda poslanecké sněmovny, místo předsedá Hnutí Ano, je hostem v dnešním interview plus. Pane předsedo, když půjdeme k tomu, co jste ostatně už vy i naznačil, co požadují zástupci milionu chvílek pro demokracii, tak oni chtějí, aby se Andrej Babiš zbavil svého střetu zájmu. Neměl by to udělat? No on už to hlavně udělal. Tak co teď? No, a nevyhověl nevidíte... Vyhověl všem zákonům České republiky a no, převedl Agrofert do svěřenického. Ano, fondu? ano, ale z dostupných podkladů ve sbírce Listiny nebo Slovenského registru partnerů veřejného sektoru plyne, že výkony a dozorčí funkce v obou Svěřenských fondech obsadili manažeři a právníci Agrofertu a manželka pana premiéra Monika Babišová. To je v pořádku hlavně neargumentujeme tím slovenským rejstříkem. Oni mají jinší právní úpravu. Oni tam implementovali nějakou evropskou směrnici a to s vlastnictvím nemá co dočinění. Tam prostě vždycky na konci musí být napsaná nějaká fyzická osoba. Třeba i u státního podniku. No, dobře, ale odstřelil se pan premiér úplně o agrofertu, když v těch slovenských fondech jsou jemu velmi blízcí lidé? Vyhověl liteře zákona v plném rozsahu. Vyhověl Stokrát lépe než představitelé nyní demokratických stran, který takzvaně odkláněli, kteří převáděli majetky na manželky, na své příbuzné. Svěřenský fond je řádný právní institut, který je transparentní. No a je v pořádku, pane předsedu, že ty svěřenské fondy ovládají premiérovi blízcí lidé, jeho manželka a jeho právníci? Vy byste svěřil svůj majetek úplně někomu cizímu, prostě úplně aby dos, abyste dostali ten zákon. Já si myslím, že no, Ale není Andrej Babiš, z toho svěřenského Andrej, fondu, pokud se chci odstřenu, Ne, to pod není podstata firm. svěřenského fondu. Svěřenský fond má podstatu úplně jinde a je to, to výnětí majetku a je zbavení vlastníka výkonných pravomocí a to všechno Andrej Babiš udělal a on ten agrofer neřídí. Na to jsou tam zprávci. No ale podle to výběžné, ani není možné. Teď, máme, teď máme, zprávy. pana, teď máme pana premiéra na Ukrajině. My se pořád vracíme v podstatě na začátek. Jestli úspěšní lidé mohou, no, nebo nemohou se k tomu, co požadovalo více než 250 to, takových, tisíc lidí takových, na pražské letné v sobotu. Tak a hlavně, proto se vás jako místo předsedy hnutí. Já, já, já mám americkou zkušenost, když jsem byl v takové občanské, občanském združení, které hlídá politiky, a tam mi samotně řekli, ano, my sledujeme Donalda Trumpa, on má majetek, ale my sledujeme, zda ho nezneužívá pro svoji osobní potřebu. Oni neprotestují proti tomu, že, že má majetek a že se stal prezidentem ale dávají pozor na konkrétní porušení. No, a já ze strany milionu chvílek nenacházím jediný konkrétní argument, že by Andrej Babiš svoje pravomoci zneužil. Ale například předběžná zpráva auditu Evropské komise, samozřejmě nemáme ještě na stole tu finální zprávu, to zdůrazňuji, ale pan Babiš ovládá dva svěřenské fondy a skrze tyto svěřenské fondy také ovládá skupinu Agrofert. Tady to je výklad českého práva, já <laughs> se to mi jako právníkovi vadí ještě dvakrát. Že evropské orgány nám vykládají české právo. Andrej no, Babiš... Andrej také hlídají Andrei to, Babiš, jak jsou dotace členským Andrei, zemím, jsou být plně, Andrei, nebo Babiš, jestli plně to je evropské právo. Máme zde i nějakou analýzu Ministerstva spravedlnosti. Máme i nějakou reakci ministerstv na tu předběžnou zprávu. Ty argumenty jsou naprosto relevantní a vychází z českého práva. No ale z evropského práva plyne to, že nemohou dotace plynout někomu, kdo by o nich rozhodoval nebo spolu rozhodoval. To je ten problém, proto se tím orgány no, Evropské je, unie zabývají. Vracíme se v kruhu tam, kde říkám, že Andrej Babiš neovládá Svěřenský fond, nemá žádné pravomoci, takže dokonce i ten požadavek milionu chvílek, aby ho prodal, tak ono nemůže prodat, protože on se svými akcemi nenakládá. Je to Vlastně požadavek pro požadavek, a předpokládám, že to je budou další akce, když kolegové z Milionu Chvílek dali takový požadavek, který nelze splnit. Vště nelze. Ale když si představíte Agrofert, nebo, uh, holding velikosti Agrofert, že by se prodával za dva měsíce, to je nesmysl. Takové akvizice trvají roky. Nebo mají snad nějakého kupce, já opravdu tomu nerozumím. Snažím se to brát s respektem. Já prostě vidím, že část. Společnosti Je nespokojená, jakého má premiéra, jakého má prezidenta, prostě se jim nelíbí. Chtějí ale se s ním nej... sejít, což on odmítá. No, ale nejtěžší je právě na té demokracii ten zájemný respekt. Já bych si přál, aby těch 250 tisíc lidí respektovalo taky ty, kteří Andrej Babiše zvolili, a ti nejsou oni horší než oni. To přece nikdo neříká, pane předsedo, že. Ta atmosféra, ta vr. atmosféra tady neustále probíhá. Vy jste říkal, že jste ani neviděl ty demonstrace. Ani vystoupení jednotlivých umělců. Já pak čtu, sleduju média, ty sledují. Pane předsedo, když se podíváme na to, kdo sedí v těch svěřenských fondech, tak správcem toho prvního, kde 90% podílu Agrofertu je Zbiněk Průša, který je v Radě protektorů v tom druhém, figurují tam pánové Alexej Bílek, pan Václav Knotek a paní Monika Babišová, kteří jsou v Radě protektorů. A pan Zbyněk Průša je správce toho svěřenského fondu, zároveň předseda přes stavenstva Agrofertu. S panem Babišem se znají od první poloviny 90. let. Aleksej Bílek je právník, který pracuje pro Agrofert, zároveň řeší i soukromou agendu nynějšího premiéra. Václav Knutek pro Agrofert pracuje téměř 20 let. Spolu s Babišem sedí ve správní radě nadace Agrofert. Můžete stoprocentně vyloučit, že přes tyto lidi a přes paní manželku pana premiéra nemůže mít absolutně Andrej Babiš žádný vliv na holding Agrofert? A můžete mi říct, opravdu při svém vytížení premiéra, jak by to dělal? A Zběněk Pruš je odborník, je tam to z toho, že je to odborník ve svém oboru, který má důvěru. Aleksej Bílek je advokát, který kromě toho, že má důvěru, tak samozřejmě musí dodržovat etický kodex advokáta a činit určitým způsobem, aby nesnižoval důstojnost advokátního stavu, takže je ještě více kontrolován. Čili můžete stoprocentně zaručit, že premiér přes tyto lidi nemá absolutně žádný vliv na Agrofert? Nemá, nemá žádný výkonný vliv. Nemůže mít. To je podstata svěřenské reformu. Neformální vliv můžete mít, když váš kamarád si koupí noviny úplně stejný. Co to je neformální vliv? A řekněte mi jeden konkrétní příkaz, že by to udělal. To, to, kdyby se stalo, tak by potom to celé začalo mít nějaký smysl. Ale... No ale pan já se bojím, se třeba že se vzdal já, předsednictví ve vládní radě kde pro jsou? evropské strukturální investiční fondy na konci loňského roku. Ano, na doporučení Evropské unie. Opravdu bych se vrátil trošku jazykově k tomu, co to je vlastně střed zájmu. Takže tady střed dvou zájmu. To znamená dvou protichůdných zájmu. Můžete mi teda Nejlíp se to mluví na příkladu, tak mi řekněte, že jsou příklad, zájmy, pane zájmy, proti, zájmy České republiky naprosto jen proti Podle se Podle Evropské komise má Andrej Babiš jako obmyšlený stále zájem na tom, jak jeho někdejší firmy hospodaří a je tak jako premiér ve střetu zájmu při rozhodování o evropských fondech. A jak se to projeví? Říkám, kde, je, kde jsou protichudné zájmy agrofertu a, a České není, republiky? Kde něco vykonal? Není něco špatně na tom, tom principu? Nevykonal? No. Já vám řeknu jednoduchou věc. Celý problém je v tom, že miliony chvílek v podstatě opakují dlouholeté argumenty opozice. Nic proti tomu, od toho ta opozice je. Ale opozice není schopna oslovit věrohodným způsobem voliče dlouhodobě. Dlouhodobě se vymezuje vůči Andreji Babišovi a tohle je v podstatě jediná věc, kterou má. Já si myslím, že to zásadní věc, jediný, pane jediný, to trochu se trochu marginalizuje. kteří se trochu snaží no, nedělat jenom Anti Babiš, tak mám pocit, že jsou piráti. Ti mají ale zase své jiné další problémy, jak se ukazuje například v Praze. No, na druhou stranu, Andrej Babiš u těch fondů figuruje jako zakladatel, zároveň jako obmyšlený, nebo ten beneficient, tedy ten, který může mít z hospodaření fondů užitek a ke komu se v budoucnu vložený majetek může vrátit. To není střed zájmu? tuto chvíli Andrej Babiš vzal celý svůj majetek a vložil do Svěřenského fondu. Ten fond je na dobu určitou, omezenou podobu, kdy bude politicky působit. Tím splnil veškeré zákony požadavky. No. To, je, to je jednoduchá odpověď. A potom všechno další už jsou spekulace. No, majetek po té, co třeba opustí pan premiér jednou politiku, se mu vrátí? No. Čili má zájem na tom, aby ty firmy profitovaly? Asi nebo nechce, má, aby krachovaly. Nebo se... Nebo si mám čistý transparenty na letné vyvlastnit Agrofert? Co to je zbavit se Agrofert? Neměl by ho prodat? Někde do cizích rokov? To já Hlavně nevím, ale hlavně přece. kapitál, zahraničnímu kapitálu. by to, i českému kapitálu. Tím, tím, bude, a můžete říct, jak je kupec tady v České republice. Víte, nebo to je vůbec hloupá debata. Prostě nebavme se, nebavme no, se o něčem. Je to debata, kterou vyvolali demonstranti ještě poslední věc. z milionů chvílek. V interview plus tento týden řekl, kdyby pan premiér tyto firmy definitivně prodal, neměl na ně vliv, byl by provat. to jasný signál, že tento hlas slyší a chce mu vyhovět, zatím nás jen ignoruje a nerespektuje. Proto se vlastně na to celé ptám, pane předsedo. Pro, pro, pro posluchači českého On je nemůže prodat. Ony nemůže prodat, protože s ní nenakládá v svěřenském fondu. To jsou základní právní věci, které by ti představitelé mohli vědět. Radek Vondráček, předseda poslanecké sněmovny, místo předseda Hnutí Ano je hostem v Interview Plus. Pane předsedo, řekl jste, že ministrině spravedlnosti Marie Benešová je dobrou ministriní. Vás neznepokojuje to, že ještě před nástupem do funkce řekla, že je v České republice možné objednat si trestní stíhání, že vypracovala takovou mini analýzu pro pana prezidenta, ale že ji nikdy nikdo neviděl, že ji nikdo nezveřejnil, na základě čeho to paní ministrině tvrdí? Paní ministr, ministrině je zkušená státní zástupkyně a zkušená obhájkyně. A ona samozřejmě moc dobře ví, že tady máme konkrétní kauzy. Jejichž podstatou je, že si někdo objednal trestní stíhání. Ale paní Benešová nikdy nic neříkala o tom, že je tady systémová chyba že se tady může chodit pro trestní oznámení jak do obchodu. Ale skutečně v minulosti k nějakým kauzám tohoto typu, nevím, se týká i Vitkunu, i Berety. Neměla skutečně... tu zprávu zveřejnit, aby bylo opravdu jasné, o čem mluvila, nebo které konkrétní kauzy měla na mysli? Zeptejte se, paní ministrině, já vlastně nevím, jestli to v nějaké finální podobě zprávy no. existuje. Dali to... jsme se jí řekla, nelze tuto zprávu zveřejnit, je to neveřejná listina určená pro prezidenta, no takže to... z mé strany ji nedostanete. Takže je to nějaká listina, možná, že je to nějaký souhr. Nemá to ani formu, která by si zasloužila zveřejnění. Já opravdu nevím. Tohle se vám nevyjádřím. Jak se díváte na to, pane předsedu, že prezident unie státních zástupců Jan Lata se před časem ve veřejném dopise ohradil proti výroku Marie Benešové a napsal: V médiích jsem zaznamenal několik vašich výroků, které považují za znepokojující, neboť paušálně napadají a snižují práci celé soustavy státního zastupitelství, aniž by byly podloženy fakty. Myslím si, že to paušální pojetí svým způsobem vyvolala i média, paní Benešová to. Nepaušalizovala, paní Benešová měla na mysli konkrétní kauzy. To, že je mi státní zástupce znepokojen, je dobře, protože je třeba uh, i nadále pracovat i v rámci soustavy státního zastupitelství. Já si myslím, a opakuju to neustále, česká justice je ve výborné kondici ze všech postsovětských států, kde byl vliv Sovětského svazu postkomunistických, máme nejlepší soustavu soudní, včetně státního zastupitelství. Ale to neznamená, že není co zlepšovat a k nějakým jednotlivým selháním dochází a docházet bude i soudci, i státní zástupci, jsou lidé. Podpoříte pane předsedovi jako hnutí ano změnu volebního zákona, aby se pokud možno vyrovnala váha voličského hlasu ve volbách? No nevím, kolik máme času tady v debatě, ale... Obecně. No, stačí obecně, jednoduchá odpověď obecně. na tu otázku, jestli ten princip, který teď máme, není v podstatě diskriminující vůči já, já, menším stranám. Já už jsem několik debat zažil. Možná by si to taky bylo dobré, kdyby si to ti příslušní dostudovali. Už i za mě se vedla debata na snížení uh, kvóra pro, pro ko koalice. Je potřeba se podívat, proč ten zákon vzniknul. Ten zákon vzniknul v domě, kdy vycházeli skutečně ty politické síly zhruba 100 na 100. Kdy byl problém vytvořit koalici. Já no, si ten to zákon jako... Ještě já si, v době opoziční smlouvy. Já si, já si, tu dobu velice dobře pamatuju. Já vím, jak jsem s tím byl nespokojen no. jako občan, kdy se tvořila vláda a co teď za tím, pane Čeba, předseda poslanecké sněmovny. Podpořil byste například to, aby tedy dvoučlená koalice nemusela mít 10%, trojčlená 15%? To byste podpořil, s tím souhlasíte? To je jediná zřejmě oblast, ve které můžeme debatovat, Koalic, Můžete debatovat, ale, ale, zatím s tím obecně, nesouhlasíte. No já se bojím ještě větší defragmentace politického, politického prostředí, protože... To bylo by to na ke sjednocování. Já jsem, podívejte se, když sám zvolí koalice, tak musíte připustit. A taky jsme toho stali svědkem. Koalice nemusí vydržet ani to volební období. Já jsem zažil, kdy se rozkmočil TOP 09 a stan. Za, mého, mého působení. absolutně pro zatím. Vel, no, vedli byste o tom debatu. Opravdu je o to, že my, a je to těžké, musíme taky dbát na to, aby se sformovala nějaká vláda, aby pokud možno vydržela. A pane a předsedo, problém že by tam bylo příliš mnoho malých stran. Teď máme devět politických no klubů. Jestli by ty vám, koalice nevedly jako... by ty strany se sjednocovaly a Já vám říkám, že, že málo která koalice vydrží. Málo kera. Tak to asi je asi jejich věc. Pokud a, do toho a i když to koalice, tak... Ale pane předsedo, není problém v tom, že na jeden mandát potřebují menší strany polovinu hlasů než strany větší. Příklad z roku 2006. Strana zelených na jeden mandát potřebovala 60 tisíc hlasů, vítězná ODS tehdy 30 tisíc hlasů. Není to diskriminační pro menší strany? Je to, je to, ano, vznikne to v rámci toho závěrečného dopočítávání. Krásně to řekl kolega, u většinou systému můžete mít 49 a stejně nedostanete ani mandát v jednotlivých okrcích. Zkrátka jsou to daná pravidla hry. A nejsou diskriminační ta a pravidla jsou? hry? Asi si nemyslím, že jsou diskriminační, protože každý je na začátku na startovní Takže, čáře. Vám to vyhovuje, když jste ta větší strana? Ano, ano, hnutí ano, nemá zatím opoziční zkušenost. Ale při vším respektu, máte pravdu, v opozici jsme ještě nebyli, ale já zastávám ten názor, že zkrátka tady nějaká většina být musí, a nejtěžší disciplína demokracie je respektovat ty druhé. A že zkrátka tu většinu má někdo jiný. A že ta opoziční práce je nutná, je potřebná, ano. ale musí, mít, a uznáváte, musí být v nějaké smyslu. současný smysl... volební systém je diskriminační pro menší strany? Není to pravda. Když potřebují špůj... více hlasů, říkám, co chceme chceme, aby tady byla nějaká stabilní vláda. Nechceme neustále se opakující volby, nechceme defragmentaci politické scény, nechceme, aby to bylo 20 malých stran ve sněmovně, které se na ničem nedohodnou. Proto byla zvolena tato metoda, která samozřejmě může poškodit malou stranu, ale jak ví milion chvílek, jak to bude za dva roky vypadat. Já jsem vstupoval Ať do ještě... hnutí, ano, když mělo 3, ,3, 3, 3, něco procent v roce 2013 nikdo nevěděl, jak se dopadne. Ještě je to věc, třeba, potřeba oslovit voliče s nějakou věrohodnou politikou a pak budou spokojeni i s volebním systémem. Andrej Babiš řekl, že by klidně tu výzvu milionu chvilek podepsal. Vy taky? No v podstatě, když si to vezme, protože ono opravdu velmi obecné ano. rovině, tak je to to samé, s čím šlo ano do voleb v roce 2013. Čili se po to podepíšete? Já se po to nepodepíšu, protože nesouhlasím s politickým stylem milionu chvilek. Říká Radek Vondráček, předseda poslanecké sněmovny místo předseda Hnutí Ano, který byl hostem v Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji za pozvání, Od mikrofonu se loučí Michal Rosypal a ještě doplním, že i tento rozhovor najdete na našem webu plus rozhlas.cz, kde také najdete videozáznam z dnešního rozhovoru. Naslyšenou.